Krásný den, startuje Express Hradce Králové. V pondělí poprvé zavlála nad budovou Královéhradecké radnice bílo-červeno-bílá vlajka Běloruska. Magistrát tak symbolicky podpořil občany této země v jejich úsilí o svobodu a demokracii. Jedná se o historickou vlajku, která je symbolem běloruské nezávislosti. Asi by se všechny svobodné země a svobodné národy měly postavit za běloruský národ a pomoci mu v jeho boji proti diktatuře. Vyvěšení vlajky schválilo zastupitelstvo na návrh radního Adama Záruby. Si myslím, že to je takový exemplární případ vlastně poslední diktatury v Evropě. Mně to přijde až neuvěřitelné, vlastně, že v Evropě v roce 2021 se může dít něco takového, takže mi to přišlo naprosto automatické. Jako první se chopil vyvěšení vlajky primátor Alexandr Hrabálek. Ten má k tématu Běloruska blízký vztah. Jeho dcera Magdalena přeložila knihu Andreje Saníkova, který byl kandidátem na prezidenta proti Lukašenkovi. Není to lehké čtení, není to příjemné čtení a já jsem velmi rád, že tohoto se ujala právě moje dcera a ta kniha a její překlad byl oceněn tím, že ukázky byly čteny v knihovně Václava Havla. Kniha poukazuje na systém běloruských věznic a také na odpírání lékařské pomoci politickým vězňům. Na semaforu padne zelená, tak se s pocitem bezpečí rozjedete nebo vstoupíte na přechod. Tak to většinou funguje. Ovšem na hradecké křižovatce Gočárova okruhu a brněnské třídy to tak úplně neplatí. Taková situace není na křižovatce nic neobvyklého. Za hodinu natáčení jsme tu zaznamenali hned několik aut, která projela na červenou. Neustálé troubení a do toho nehoda. Pan Stanislav, jak sám říká, jel na zelenou, ale toho od nárazu nezachránilo. Skočí zelená, rozjedete se a zleva nekoukaj na semafory a na červenou jedou. Pánovi pojdám, že na červenou se stojí a on na mě koukal, jak když spad měsíce. Vůbec nevěděl, že tam je semafor, že svítí červená. V případě, že řidič projede na červenou, hrozí mu sankce v příkazním řízení na místě až do výše 2,5 tisíc korun. Pokud je událost předána k dořešení správnímu orgánu, pohybuje se ta sankce v rozmezí od 2,5 tisíc korun do 5 tisíc korun. Pokuta a 5 trestných bodů není to nejhorší, co se na této křižovatce může stát. U vysokoškolských kolejí, kde je zcela běžné, že řidiči na červenou projíždějí. Vždycky, když jsem věděl, že dcery mají přijít, měl jsem obrovský strach a kladl jsem jim na srdce. Pro vás neplatí zelená. Vy se musíte podívat, jestli ta auta skutečně stojí. Párkrát se mi stalo, že vlastně mi skočila už zelená, že můžu jít. Vyšla jsem a najednou ještě projelo auto, že jsem se musela zastavit. Takže vlastně nic moc, no. Přitom je tady hodně studentů a hodně lidí, takže je to velmi nebezpečný. Mně se jednou stalo, že přišla zelená, už jsem se chtěla rozejít a najednou prostě projel kamion, ale ono se to tady stává víckrát, takže pak se člověk už naučí, že zelená úplně neplatí, takže se kouká jenom, jestli něco jede nebo ne. Hradec Králové chystá vybudování inteligentního dopravního systému. Ten by snad mohl pomoci zlepšit disciplínu i na této křižovatce. Víc než 260 představení na 30 scénách po celém Hradci Králové. To je mezinárodní festival Regiony, který ve městě odstartuje už 18. června. Festival je nástupcem někdejšího divadla evropských regionů. Po 26. ožije Hradec divadlem, koncerty, pohádkami a také improvizací a taneční performancí. Tradičně budou návštěvníky bavit Klicperovo divadlo, divadlo Drak a také kulturní neziskovka Kontrapunkt. 12 souborů dorazí ze zahraničí. Jeden program střídá druhý, jsou tam výtvarní dílny a tak dále. Tohle to všechno bude zachováno a moc se na to těšíme. Je to vlastně poprvé, kdy loutkový divadlo vystoupí na hlavní scéně Klicperova divadla. Myslím si, že to je skvělá ukázka toho, kam ten festival vlastně chceme směrovat, jak moc synteticky chceme propojovat vlastně ty programy. Součástí bude i open air program. Hrajeme na těch tradičních scénách, jako je městská hudební síň, atrium radnice, specifická představení třeba pro méně diváků na Gočárově schodišti nebo na Malém náměstí v Žižkových sadech. Nově jedno představení odehráme taky ve sboru kněze Ambrože. Tradiční svátek divadla a živého umění se uskuteční za zpřísněných podmínek.
Žižkových sadech budeme muset ohradit celé Žižkovy sady a evidovat počet návštěvníků. Diváci by měli být testováni, na to jsme i připravili vlastně testovací místo. Veškeré aktuální informace se dozvíte na webových stránkách festivalregiony.cz. A pozvánkou na festival už náš Express končí. Mějte se krásně a brzy na viděnou.